Pustí. Pustíte si lopatu, pane šéfe. Zapněte jim tam tak normálně, co to zrovna. To je úplně jedno. Dívej. Jak ho dáváš, tak on stejně jde, jako pořád ho tam zaplavuje. Tak můžeš zaplavit celou tu komoru v podstatě a časem se... Tak to jde, ale kdyby se sypalo normálně, tak to taky jde.